Išlo o pocit, nešlo o obdobie, ani nejaké lokalizačné miesto alebo niečo také. Išlo o pocit z hubičky, z nejakej takej melancholie, ale aj veci, ako sú že naklonené steny a nejaká taká neistota. Takže skôr som išla po tejto línii ako po nejakej dobe, období alebo niečom podobnom. Tak hudba Bedřicha Smetany je nádherně průzračná vlastně v té jeho pozdní tvorbě. To znamená, ty opery, které už psal hluchý, bohužel, tak přesto nenajdeme jedinou chybičku v instrumentaci, v harmonii. Byl to zkušený skladatel už tehdy a ta hubička speciálně je taková pro mě první opera vynikající svou průzračností, jednoduchostí a zároveň velkým účinkem. Byla to pro mě trošku jiná práce v tom smyslu, že pracujeme s větší masou lidí, kde funguje spíš jako pohyb toho celku. A potom jsme pracovali dost na detailech ve smyslu, kdy se snažíme vypointovat chůzi, vypointovat jednotlivý pohyby, například s nějakou rekvizitou. Sboristi musí do rytmu zvedat různé rekvizity, což je někdy obtížné sledovat u toho dirigenta a zároveň prostě být spontánně na jevišti v té akci, takže v tomto směru je to výzva. Sbor tam má spoustu takových krátkých komentářů. Neviem, či je to proti trendom, nechcem povedať, že je to moderná scéna, alebo nie je to moderná scéna. Je celá vytvorená ako keby klasickým spôsobom, čiže je to klasická malba, ale zaradila by som ju do také skupiny, že je súčasná. Reflektujeme kostýmy a scénu i období, ve kterém se nacházíme nyní. Takže tam trošičku svěžejší pohyb, ale dodržujeme ten folklorní nádech. To byla asi největší výzva v té souhře, v té srozumitelnosti a v tom, aby ta akce na jevišti byla plná energie, radostná a zároveň nás to rytmicky teda nerozhazovalo. Asi najväčším inšpiračným zdrojom je pre mňa čas. A čas znamená v umení veľké pole pôsobnosti, kedy môžete načrieť do minulosti a môžete sa oprostiť od času a ísť do budúcnosti. A to je niečo, čo aplikujem v hubičke, pretože inšpirujem sa takým vzťahom k minulosti, ktorý je pre mňa obrovský zdroj inšpirácie, ale posunúť to trošku ďalej. Snažíme sa to urobiť tak, aby to bolo nie také doslovné, ale zrozumiteľné.